Ahoj, tak tady máme dneska další den a já den začínám jedním speciálním doporučením, které se nachází u nás doma. Já nevím, jestli znáte tohle. Kaktus. U nás je velmi oblíbený, navíc je fakt hezký a můžete ho používat jako i výchovný produkt, pokud máte teda děti. Když třeba hodně zlobí, můžete jim nabídnout, že si můžou sednout na kaktus, aby se uklidnili, nebo když se divně tváří, tak mu můžete říct, že se tváří jako kaktus, že je takový pichlavý. My teda jakože to docela doma hodně používáme, ne, že bychom byli nějak hodně popíchaní, to asi úplně ne, ale myslím si, že jako respekt, jo? Jak mám syna, je hodně zlobivý, což jako nebývá úplně často, tak vždycky mu doporučím, že ho posadím na kaktus. On se velice rychle uklidní, což je úplně v pohodě. Takže pokud to doma ještě nemáte, můžete mít i třeba menší. Máme 3 takové velké, 4. 1, 2, 3, 4. Nevím, prostě je jich tam dost, aby jsme každý měli ten svůj. No, ještě jsem chtěla říct k tomu kaktusu. Moment, ještě vám ho jednou ukážu. Tak. Za nás třeba, když já jsem byla malá, tak my jsme měli doma jako výchovný produkt pásek, to určitě všichni znáte. Stačilo ten řemen jenom vytáhnout a já už jsem stala v pozoru a přesně jsem věděla, že to, jak se chovám, asi není úplně správné, což podle mě taky není úplně správné, tato výchova. Takže se snažím zavádět nové principy ve výchově s dětmi. Říkala jsem, že můj syn je docela hodně zlobivý. Tak ne, není. On je hodný, ale dostává se pomalinku do puberty, takže občas zlobí. No a kaktus je velice dobrá pomůcka, jak ho sklidnit. A kolikrát se u toho fakt hodně zasmějem. Teď se třeba učí kliky, tak jsem mu říkala, že mu dám pod břuch na zem ten kaktus. No a prostě buď se píchne, anebo ten klik zvládne. A co myslíte? Použili jsme to?